a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě. Děkuji uctivě, dobrý večer, děkuji. Děkuji uctivě. Nevím, jestli jste si všimli, to platí hlavně pro starší, že jedna z oblastí, která se vůbec neřeší v rámci vší té korektnosti, je šikana rodičů od dětí. Začíná to před tou pubertou a je to opravdu taková šikana, není to zločin, ty děti vás jaksi nezabijou nebo vás nemlátějí, ale začíná to tím, že vám dávají najevo, když jim něco říkáte, tak dávají oči v sloup. Dávají najevo, že jako se s tím vůbec nestotožňují, s tím, co jim říkáte, ať už je to cokoliv. Pak dokonce se chytají za hlavu, pak vám začnou říkat, že říkáte pořád to samý, i když to není pravda. Pak začnou říkat, to bylo za tebe, teď už to tak není. A teď se to stupňuje, takže pak už vám říkají, že přijde návštěva, že by byli rádi, kdybyste neobtěžovali jako svýma nějakýma průpovídkama nebo tak. Většinou se chovají, trošku se tak ovládnou, když potřebují nějaký peníze, tak to na chvilku se tak jako zdržej. Ale pak zase, a teď se to stupňuje s tím, jak stárnou, takže pak už se dostáváte do fáze, že se cítíte méně cennými, jenom tím, že jste rodiče, jste se provinili, pak vám řeknou, že ten pokoj, který mu platíte a vytápíte, a tak že by byl rád, aby, nebo ráda, abyste zaklepali, než tam vejdete. Což je moc hezký taky pro rodiče, ať už je to otec nebo matka. Pak zaklepete, ozve se, teď ne. Ale nikdo to neřeší. Jako, to je furt všude spravedlnost, vyváženost a všichni, ale nikdo se nezaobírá tím, že není žádný prostředek, jak by se rodiče mohli domáhat nápravy tohoto stavu. Je pravda, že ty děti potom, když jsou starší a oženějí se, tak většinou začnou být hodný, taky většinou potřebují pomoc s penězma, s dětma a tak dále, tak dojde k takovému usmíření, ale na tohleto období není žádný způsob, jak si vymoct, jak si řádný a úctivý chování. Teď mě napadlo, že to tady žvaním do televize, to si doma užiju.